Hodnota digitální měny Bitcoin se v posledních dnech propadla o víc než 2000 dolarů. Jedním z hlavních důvodů je situace v Číně. Tamní vláda totiž nařídila kryptoměnovým burzám se sídlem v Pekingu zastavit obchodování. Bitcoin nedávno kritizoval i generální ředitel největší americké banky JP Morgan. Podle něj jde o podvod. Ředitel Liberálního institutu Dominik Stroukal. Dobrý večer, vítejte v Událostech komentáři. Dobrý večer. Je to podvod Bitcoin? Není. Jak to? Když to říká šéf tak významné banky. A ten šéf té významné banky dokonce Bitcoin... No, myslím si, že tomu rozumí, ale já úplně nevěřím tím konspiracím, že by chtěl útočit na konkurenci. Podle mě je to pro něj spíš nevýznamný, ale my víme, že JP Morgan nakupuje Bitcoin, takže zjevně tomu sami věří. Co se tedy s Bitcoinem děje, že tak dramaticky se propadá jeho cena? Tak ona se nepropadá. Ona se propadla. Tak jestli něco stálo 5000 dolarů a teď stojí 3000 dolarů, tak to se propadlo. Ta zpráva o těch 3000 proběhla a teď už je to zase je to jinak. Teď už je to zase 4000. A ta jedna věc je, že samozřejmě těch 1000 dolarů, co se odepsalo, sice to padlo o 2000 dolů, pak o 1000 nahoru, tak těch 1000 dolarů, co se odepsalo, vypadá jako hrozně velký číslo. A když se to srovná jako s propady, které dřív byly z 12 dolarů třeba na 2 dolary, tak procentuálně to zase není takový propad. Procentuálně je ta volatilita dneska nižší, než bývala dřív. Proč to je? To je skutečně tou restrikcí, kterou zavedla Čína? Tak Bitcoin jako každá jiná komodita nebo každý jiný trh se řídí zprávami, takže když přišla špatná zpráva, tak přestože jsme ji v té době ještě neměli ani potvrzenou. My jsme nevěděli, jestli Čína skutečně ty restrikce zavede nebo ne. A jenom se to šuškalo v médiích, tak prostě ta zpráva zareagovala tak, nebo lidé na tu zprávu zareagovali tak, že začali prodávat. Takže se to propadlo, pak se ukázalo, že to nejspíš pravda nebude. A šlo to zase nahoru. To je prostě jenom hra médií, nebo ne, ani tak médií, ale lidé reagují na média. Hra. Už není Bitcoin, tedy dobře, když to je podvod, není to celé hra? A tak to máte stejně, jako teď jsem koukal, někdo mi říkal, že dolar vyskočil po tom, co se neukázalo, že by Severní Korea vyslala jadernou bombu na výročí založení Severní Koreji. Takže to je taky jako, komodity reagují na zprávy v médiích. No, dobře, na zprávy médií, komodity reagují. Není Bitcoin ovšem něčím, nejenom Bitcoin, ale vlastně všechny virtuální měny, něčím, co právě tohoto vlivu má být ušetřeno? A to určitě ne. Tam to, co je na Bitcoinu jiné, je, že je to ušetřeno vlivu nějaké centralizované organizace. To znamená, že pokud máme americký dolar, tak tam mimo těch zpráv ještě navíc může zasáhnout centrální banka a tu měnu posílit či oslabit podle toho, jak se jim zachce. To tady není možné. Tady samozřejmě trh reaguje na zprávy, trh reaguje na to, jestli to chce víc lidí nebo méně lidí, ale nemůže do toho zasáhnout nějaká centrální organizace, která by si prostě přála, že bude znehodnocovat českou korunu, což se ostatně u nás třeba dělo. Zasáhne do toho někdo jiný, který vytvoří jinou virtuální měnu? To se děje, na to samozřejmě jako reaguje, což je ale dobře, protože zatímco... Je to dobře, že si někdo usmyslí, že něco nějakým zásadním způsobem ovlivní a on to taky udělá? Jasně, to je konkurence, to je skvělá věc, že jo. A Bitcoin, jak fungoval a existoval v roce 2009, byl úplně odlišný od Bitcoinu v roce 2013 a dneska máme zase úplně jiný Bitcoin. Protože musí reagovat na konkurenci. Což třeba u české koruny nemáme, to nemáme u dolaru a bych byl strašně rád, kdybychom tady měli konkurenci u české koruny. A proto se nám ekonomům líbí Bitcoin, protože prostě reaguje na konkurenci, vyvíjí se k lepšímu. Je lepší na tom to, že to je nepředvídatelné, že se může objevit někde někdo, kdo se vytvoření vlastní virtuální měny, čímž zvýší vlastně objem něčeho, co by mělo být konečné. Bitcoin je konečný, pokud se nemýlí, ale ve vztahu k jiným virtuálním měnám ty virtuální měny nejsou konečné. To znamená, že vlastně ne, že to budou státy či centrální banky, které třeba mohou být předvídatelné, že tyhle zásadní záležitosti může ovládat někdo úplně nepředvídatelný. A tak to, co se na tom samozřejmě líbí spekulantům, je volatilita, to tam přitahuje nějaký lidi, ale to je u trhů, které jsou mladé, kde ta tržní kapitalizace není tak vysoká, tak to je obvyklé, že prostě kdykoliv tam přijde nějaký jeden velký hráč, tak je schopen s tou cenou zahýbat. A ta volatilita se ale snižuje, což vidíme, takže i ten vliv těch okolních měn není tak silný, jako býval dřív. Dřív prostě se přelila z jedné měny do druhé více peněz a na ceně se to projevilo mnohem víc, než se to projevuje dneska. Samozřejmě nám se zdá, což je mediálně vděčné, že když to spadne o 1000 dolarů, tak je to velká suma. Ale procentuálně to není zase tolik. Konkrétní dopady na konkrétní ekonomiky. To, co se teď stalo, tedy určitý propad Bitcoinu, jednak na Čínu, která tedy s tou restrikcí přišla,
na ostatní ekonomiky? To, co my pořád nevíme, je, jestli v Číně vážně lidé používají Bitcoin a jiné kryptoměny k tomu, aby utíkali před kapitálovými kontrolami. Ukazuje se, že je to možné, ale spíše u nějakých malých hráčů, kteří prostě chtějí vyvést někde svůj měsíční plat, ale ty velký hráči pořád používají jiné metody, jak obejít ty restrikce. Takže určitě to nějaký vliv na Čínu mít bude, protože pro Číňany bude složitější dostat peníze ven z Číny. A to, co ale je důležité třeba zase, protože ten celý ekosystém se změnil ve vztahu k Číně, je, že už to není tak důležité, že budou zastaveny burzy. Já když jsem o Bitcoinu slyšel poprvé někdy v roce 2011, tak jsem ani nevěděl, jak se k Bitcoinu dostal. V roce 2013 se většina lidí k Bitcoinu dostala právě přes nějakou burzu a dneska máme v České republice několik bankomatů na ulici, kde člověk může Bitcoin získat a tu burzu nepotřebuje tolik. Takže i kdyby dneska tam nějaká burza zkrachovala nebo byla zastavená, tak se to Bitcoinu tolik nedotkne jako před třeba 4 lety. Může to být kalkul, teď myslím tu Čínu, kalkul země na nějaký zisk, kalkul politického vedení na nějaký zisk, kalkul členů politického vedení na nějaký zisk. Tak já si myslím, že to je... Či ovlivnění něčeho. Já si myslím, že to je jenom politický signál, že to je prostě jenom snaha, jako něco budeme dělat. My jsme to viděli u Bitcoinu, a to i v Číně, ale třeba v Rusku jsme typicky viděli, že ti představitelé se snaží předhánět v tom, že udělají nějaké prohlášení směrem k Bitcoinu, ale v Číně pravá ruka neví, co dělá levá, a jedni řeknou, to je nejlepší věc na světě, a druhý řeknou, to musíme zakázat. A prostě chtějí udělat nějaké politické prohlášení. A tady prostě tím prohlášením bylo, že se zastavil činnost, nebo že se teďka ke konci měsíce zastaví činnost některých burz. Bavíme se o virtuální měně. Nebude to do budoucna natolik virtuální, že to prostě zanikne? Naopak, já si myslím, že čím dál tím víc je to reálný. Čím dál tím víc je to reálný ve smyslu, že si za to můžu něco koupit reálně. A to za reálné peníze můžete taky. Jasně, ale tam je pořád ta výhoda toho Bitcoinu proti těm reálným penězům v tom, co kdyby něco. My v České republice máme jako rozumné centrální bankéře, ale je možné, že v budoucnosti je mít nebudeme, protože přece jenom jmenuje prezident, Bůh ví, koho si zvolíme, a ten celý systém se může strašně jednoduše zhroutit. A historicky se hroutil často. A dneska to vidíme i po světě, že se prostě peněžní systémy hroutí. Právě protože tam je ta centrální banka, která je zranitelná, když se tam dostanou lidi, kteří tomu nerozumí nebo jsou nedej bože zlí. Tady se to stát nemůže. Ukáže budoucnost. Dominik Stroukal, děkuji za rozhovor. Naschledanou. Díky moc. Poděkování vám za účast v Událostech, komentářích, tím, že jste si pustili. Naschledanou.